Guten Tag, dobrý den. Zdravím, já jsem Neil Donald Walsh. Jmenuji se Dr. Joe Dispenza. Moje jméno je Jan Rak. Mé jméno je Bára Englišová. Dr. Alberto Vialdo. Jmenuji se Bruce Lipton. Já jsem Pascal Fogenhuber. Jmenuji se Gabriel Palacios. Jmenuji se Greg Braden. Vítejte u Flow Summitu. Je úžasné mít šanci komunikovat přímo s vámi. Největší online kongres v Evropě. Měli byste se rozhodnout, kdy chcete mít pravdu a kdy chcete být ve stavu flow. Více než 25 předních řečníků. 100% zdarma. Zaregistruj se hned teď.